Ahoj, milí přátelé. Zdravím vás tady přírody. Pracovním, ať jsem tady dělal trošku pořádek. A v posledním videu, který tady asi nazdílím, jsem popisoval typy spolupráce, ať už se jedná o tu neoficiální nebo oficiální verzi. A zmiňoval jsem tam a i jinde i 4 typy firem, pro který můžete pracovat, a podle typu je dost zásadní pak to, jak se bude vyvíjet ta vaše kariéra a i to, jaký vám dají finanční ohodnocení. Takže v tomhle videu vám to řeknu. Já jsem pracoval v podstatě pro všechny typy firem, takže proto mám ty zkušenosti. Já jsem teda Josef Jebavý, sportovec, filozof a IT konzultant. A pokud chcete podpořit můj kanál, za což bych byl velice rád, tak tady prosím vás klikněte na like. A když kliknete na odběr, tak nejenom, že podpoříte můj kanál, ale pak vám YouTube bude posílat i informace o nově zveřejněných videích, aby se tak vždycky dozvíte něco novýho. Akorát myslím, že tam musíte kliknout na zvoneček. Někteří z vás mě taky začali sledovat na Facebooku, TikToku nebo na Instagramu, protože na Instagram dávám nějaký fotky z mých cest a lidi to docela zajímá, jak se dá při práci cestovat. Ale teďka už k těm firmám. Já je budu řadit od těch firm té nejnižší úrovně po tu nejvyšší úroveň. A pro vás je pak ideální, když pak měníte ten job, tak vlastně jít nahoru, anebo se třeba rovnou trefit nahoru. Ten první typ firm, to je takzvaný software house. Ty prostě nabírají spoustu lidí, mají obchoďáky, vyskánějí zakázky a to hafo lidí, těch programátorů, pak programuje pro ty zákazníky a jsou tam všichni placený od hodiny, takže smyslem té firmy je, nebo majitelem, ten chce vydělat, že jo, tak je mít co nejvíc lidí za co nejnižší cenu a ty hodiny vlastně pak přeprodává, takže čím víc toho ty lidi odmakají a čím dražší prodá, tím líp pro něj. Takže potřebuje hodně lidí, potřebuje, aby pracovali hlava nehlava, třeba když budou nemocný, nebo aby dělali přesčasy, a musí je draho prodat, takže ideálně, když nakoupí ještě levný. Takže když ty lidi budou třeba dělat přesčasy, jemu se to pořád vyplatí, pač i na tom přesčasu on vydělá, že jo. Tam v podstatě pro vás není žádná velká budoucnost, protože budete jenom dřív jedně, že by se tam pak vlastně lezli třeba po korporátním žebříčku. V těch korporátech tam je kam se dostat nahoru, tak tam pak dostanete na nějakou vyšší pozici, která může být třeba zajímavější a nebo líp placená. Ten druhý typ firmy, pro kterou můžete pracovat, je firma, pro kterou to IT je důležitý, aby fungoval ten běh firmy. To hlavní gro, ten hlavní obor je nějaký úplně jiný. Takový lidi jsou pro tu firmu důležitější, ale pořád je pro ně důležitý, aby to IT dobře fungovalo, a tam už není podstatný to, jestli budete dělat hodně a tak, ale hlavně, aby to fungovalo, čili když si poděláte to svý a bude to fungovat, tak budou spokojení, a když by měli nějaký problémy, tak si radši najmou někoho schopnějšího, dražšího, kdo je schopný ty problémy vyřešit, protože potřebují mít vyřešený a nevadí jim, že bude dražší. Tam už většinou ta práce bývá v pohodě. V případě těch software houseů to je prostě o nekonečné práci, kdy ty lidi pak vyhořej. To těch firm vyřešit nějakou tu interní infrastrukturu, to interní IT, tak se můžete dostat i k zajímavým věcem, když ta firma má peníze a je tam nějaká snaha to posouvat kupředu, nebo třeba na tom být i dobře. Tak, pak tu máme třetí typ firmy, to už je velice zajímavý, to je firma, která, vy když budete v tom IT, tak to její hlavní gro je to IT. A tam oni potřebují dodat nějaký produkt. Je samozřejmě otázka, jakou mají strategii, jestli ten produkt už je na trhu a potřebují ho udržovat kvalitní, nebo už je na trhu dlouho a už tu kvalitu řešit nemusí. Ale obecně za to potřebují nějaký odborníky, kteří budou něco tvořit, a potřebují to mít na nějaké úrovni, takže jsou schopni je zaplatit. A pokud mají dost zákazníků,
tak mají i peníze a jsou schopní vám zaplatit mnohem víc. Takže tady v případě, když to porovnáme s tím software housem, tak bez problémů vám zaplatí na hodinu třeba tolik, kolik si říká ten software house u zákazníka. A pro vás to je mnohem větší částka, než když byste byli tím pracantem v tom software house, protože tam vlastně je ještě jeden mezikrok. Ale v té firmě, která řeší to IT, tam vlastně dostanete plnou tu částku. Tohle toto je docela dobrý pak už být v takové firmě, protože tam skutečně to můžete posouvat kupředu, je snaha to udržovat anebo modernizovat a třeba být i na špici trhu. Tohle to je v podstatě nejvyšší stupeň, kam se můžete dostat, pokud pracujete, takže prodáváte svůj čas. Další stupeň už je jedině, že si vy sami založíte svůj projekt. Pak už nejste na někom závislí a když ten projekt jste schopný naškálovat, budete prodávat nějakou službu, tak pak ta vaše odměna už je jenom tak velká, kolik jste schopni získat zákazníků. Ten váš projekt budete udržovat měsíčně vždycky nějakou stejnou dobu, ať už máte zákazníků 10, 20 nebo 30. A čím víc zákazníků, tím máte větší příjem, ale ty náklady máte víceméně konstantní. Musíte samozřejmě ten projekt třeba nějak vylepšit, umět ho naškálovat, ale to už není o tolik pracnější, ať už to děláte pro 10, 20, 100 nebo 1000 zákazníků. A právě k tomu se chce vždycky každý dostat, aby měl vlastní projekt. Je s tím teda samozřejmě velká zodpovědnost a musíte mít nějaký nápad dobrý, nebo on to ani není tak jako nápad, jako najít nějakou mezeru na trhu, o kterou by ty zákazníci měli zájem. Protože to nemusí být opravdu nic unikátního, jen prostě najít tu mezeru a udělat to řešení, nabídnout ho a umět ho pak prodat. To je vlastně většinou problém u těch informatiků, že oni dokážou dělat zajímavé technologie, řešit problémy, ale nedokážou to řešení prodat. Mě by zajímalo vy, jak to máte, jaký máte zkušenosti dělat pro firmy, pokud jde o tady ty čtyři kategorie, respektive víceméně tři. To napište tady do komentářů pod video. Samozřejmě pošlete odkaz svým kamarádům, kteří pracují v IT, protože tohle video jim dokáže dost vyjasnit ty věci, co je týkají pak možnosti, pokud je o růst kariéry anebo financí. Já se zatím s náma tady pod přírody, pod vody rozloučím a zase někdy u nějakého dalšího videa. Mějte se fajn, ahoj.